Zdravím všechny, tady je Agent445 a vítejte u dalšího videa na kanálu ProZenGames.cz. A toto je, jak vidíte, video z Call of Duty Modern Warfare 3. Vymyslel jsem to tak, že to bude nějak spíš, když bude, udělám prostě gameplay na nějaký hry. A ten, jaký bude mít nejvíc lajků, tak takovej bych dal jako let's playovej. No, na Assassina sice už let's play dělám, ale... No jo, a když tak tomu Assassinovi se podívejte, teď konci je novej díl, 6 už jde. Ale k tomu kalku, je to navazování Call of Duty Modern Warfare. Tady budou ty vzpomínky. Jinak já už jsem kalko, já už jsem hrál kalko Modern Warfare 1, 2, 3, jsem teď nevím. Ale teď jsem to tam. Chci nepomožil nějakou obtížnost, ale... Black Ops jsem hrál taky. Tam Black Ops je myslím, že dobré, jenom asi tam multi. Jinak mě tam ten single player nebaví. To je jak mě zabíjí. Proč? Nechci ráda dát. Ember, tak to je. Tak. What's the sit rep on New York? They never heard of any of this. Neutralize our air support. As long as they maintain air dominance, it's a losing fight. We cannot lose New York. Are there any special mission units in the area we can request? JSOC's got a Delta Force team at Bennett Field. Call sign Metal. Overlord, Metal 01 is up on Greenside. This is Sandman. Understand we are OpCon to you. Over. Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems. The primary emission tower is on top of the stock exchange. I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact. I have ground assets to get you close. Over. Copy all. We'll get it done. Frost! Delta Force. Za Frost. Get switched on! We gotta move now! Jak jsem při Assassinovi říkal, pokud jste ho viděli, tak dneska je čtvrtek. Zítra pojedu na ten playoffský ten board game. Pojedu tam teď za 10 mobil na nádraží, takže... Mě tam možná teďka mohli najít, ale nevíte, jak vypadá. Ale budu tam. Sorry, že jsem to tady vklíkání. Povádat hodím tohleto. Více nevím, co to je, ale... Vypadá to docela účinně. Co se dáví, tak se tohle hodím tady. Je tak. Co mi vám tady jenom. Já si to musím dělat. Ne, jinak, můžu si to vlastně nevyměnit, protože mám vyšší
čtyřce, ale jo. XL747H, tady vidím na první straně. Jo. Ale jsem si mám taky XM-čku. Jsem tam nenapsal, když to nepamatuval. Ani nevím, na jakou chvíli jsem si to dal. Asi se mnoho. Ale ne, na rekruta to určitě ne. Natáčet nějaký 60 FPS. Jdeme si tam mám 30, ale zase. Jseš kaput? Ne. Teď jseš kaput. Co mám jako druhou změnu? Tak jo, já už jsem myslel, že umřu. Krás. Tak. Krás. Signál. Kým mám mít? Tady jsou takový ty tajný ty notebooky, takový ty ty. A tady ten, přesně tenhle ten.
Jsem ten nebude. Já budu zničit, ale to. Nahoru nejdu. Ale docela bych si pak vzal P90. Ale ne. No nic, budá. Ne, taky nic. Ticho. Jdu tam ticho. Jsem chtěl, zvonci. Ha, další mnou. Kolik jich tady je? Ten. Je, už, sorry. To jsem nechtěl. To je. Tebe zamířím. Nejlepší můžu. Atáčko, atáčko nechci. To je 90. Ale... si udělám každou takovej díl aspoň po jedním misi, nebo případně po dvou. Já bych ji rychle. Video z Counter-Strike už nezapadá, nebudu dělat tolik, protože Counter-Strike už je znáte. Jako já si ho nikdy zahraju, ale my jsme se zkoumčnali, že budu hodně, když to zkušení. Cerný. Budem dát, a já teda mě bude tak příležit, že se teda na to. Tak prostě to to velké, to se to není. To je to máte, ne? Budu tam nějak a ne. Zajistě se, no, zajistě se. Náboj, jít teď. A nemáte se. Thank you.
To je chuligán. Konc jsem si vzpomněl, že mám ještě hru Sniper Elite, ale to asi nebude taky vidět. Protože mě vidět, já neumím být se s někou vůbec, neumím to nejvíc. Já chytám strašný nálady pak z toho. Já na něj třeba měřím jednu minutu. Mám ho zaměřený. Tam teď střelím. A střelím se a trefím se vedle. Co? To mě jako dokáže bych mě namítnout, já jsem neschopný na sněhu. Tak. Jsem rychle vyhutil druhý zbraně. Go. Jdu. A to. No tak mě pust, ale. No. Poutečuju, protože nechci vokat. Adios. We're sending a black op to your location in Franksville. ETA 3 minutes. Roger, we're standing by. Contact! ISR is back online. We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area. You now have OpCon on a fully armed predator. Coming! Stay on him! Stay on him! Frost, down there, rush
Já se snažím, jenomže mi se to zdá, že se to seká. Pane, půjde. Já si za ním řekl, že bude dobrý nápad. Ne, to není dobrý nápad. Už se z něho čudí. O, oh, teď to dám, výborně. To tam budu dělat tu dvíru. Chci si na palce, ne. Ne. Nechci střílet, ano, tak to bude palce. Jo. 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 Jeho. Už se z ní čudí. Hej, vidím. Nesmrtelný. No. A počkej, letí špatně. Ne. Co děláš? A Weiss. Pustí. To jsou detaily, tě. Jinak hra mě jde naplný na nejvyšší detaily. Že je tam hodně kvůli tomu, že se to seká. Kdo to teda vyvede, to video vidíte. A mě se to nezdá už tolik hodně. Ale zvýknu mi Skype. Mě zase někdo otravuje. No, tak až tohle doběhne, tak já se podívám, kolik mám nahráno. A pokud to bude tak do půl hoďky, nebo pokud to bude méně než půl hodina nebo 20 minut, tak... Tak ještě dám jednu misi, ale pokud to bude nějak určitě na 25 minutách, tak já už to řeknu a bude. Tak. Šup. Skvělá práce, San Bene. No, a čeká nás mise pod vodou. Good work, Sandman. We've regained air dominance over Manhattan and pushed the front line back to the river. What's our next target? The Russian command vessel is a submarine carrying enough cruise missiles to level the eastern seaboard. We need to strike fast before they can launch a counterattack. Roger, what's the mission? Infiltrate the vessel, take over the... In position. STV Team 4, this is Metal 01. Radio checking the blind, over. Roger 01, we have you 5x5. Phase line echo secure. We have execute authority. No nic, takže já se podívám, kolik máme nahráno a... OK, takže máme 24 minut nebo 25 minut, takže já už asi to ukončím. Jsem rád, že jste se podívali na tohleto video. A pokud se vám líbilo, tak dejte like. A popřípadně nám dejte odběr a komentář dejte, takže já se s váma loučím a příště, čau.